laureátem této nejvýznamnější ceny doktora Františka Ulricha se stává pan profesor Jaroslav Bršata. Profesor doktor medicíny Jaroslav Bršata, kandidát věd. Hradecký rodák, vystudoval všeobecné lékařství na Lékařské fakultě Univerzity Karlovy v Hradci Králové a po vojně se pustil do vědecké přípravy na Lékařské fakultě v oboru Lékařská biochemie. Od roku 72 působil na Farmaceutické fakultě Univerzity Karlovy v Hradci Králové jako odborný asistent. Profesorem Univerzity Karlovy byl jmenován v roce 1995. Celou dobu se věnoval pedagogické činnosti, léta byl vedoucím katedry. Po studium farmacie připravil nový předmět patobiochemii a sepsal výukový text už v roce 1977, a to jako první v Československu, dříve než se začal vyučovat na lékařských fakultách. Léta to byla jeho hlavní disciplína. Významně se také podílel na založení nového studijního programu Zdravotnická bioanalytika. Jehož magisterský stupeň byl dlouhou dobu jediný a pouze u nás. Zároveň zažil rovněž doktorské studium patobiochemie, xenobiochemie a vedl diplomanty a doktorandy v této oblasti. Je autorem či spoluautorem asi 200 vědeckých publikací a v době covidu se zapojil do očkovacího týmu. Věnuje se ale i cestování a cykloturistice. O cestách po Evropě, Asii a Latinské Americe uspořádal velké množství přednášek, přičemž nevynechává ani seniorky a seniory v domech Harmonie 1 a 2 a taky v klubu Mánesova. Vydal cestopisy Na kole do Jeruzaléma a ještě kousek a S kolem kolem Araratu. Dámy a pánové, držitel ceny doktora Františka Ulricha, profesor Jaroslav Bršata. Pane profesore, prostor pro vás. Dámy a pánové, děkuji za potles. Paní primátorce, děkuji, že převzala tu nádhernou cenu a chvilku ji podrželi. Snad se s ní dostanu ve zdraví po schodech dolů. Jsem skutečně nesmírně potěšen touto cenou, protože to je nejvýznamnější cena, jakou v Hradci je možno získat. A velmi si ji vážím, protože se jedná o celoživotní, vlastně cenu za celoživotní činnost v oboru. Tak já se tady zmíním o několika osobnostech, které prošly mým pracovním životem a které ho významně poznamenaly. A bohužel některé z nich už ani nebudete znát, ale myslím si, že je mojí povinností, abych se o nich zmínil. Profesor doktor Ivo Hajs, můj učitel, školitel v postgraduálním vzdělávání v oboru lékařská biochemie. To byl polyhistor, polyglot, rád sportoval, měl také umělecké nadání, které vyjadřoval výtvarně a musím říct, že zásadně ovlivnil moje další životní směřování a moje cíle. Profesor doktor Jaroslav Květina. S tím jsem se seznámil jako s mladým asistentem, který nás učil ještě psát recepty, když jsem studoval medicínu a posléze jsem se s ním setkal jako se zakládajícím děkanem farmaceutické fakulty. Byl to skutečně člověk, který byl zakladatelem vlastně nového typu studia farmacie a předběhl svou dobu. Já nejsem farmaceut, ale jak jsem to sledoval, myslím si, že skutečně předběhl svou dobu, k jeho myšlenkám se také nyní vrací. Tento profesor Jaroslav Květina přizval profesora Hajse, toho mého školitele, moji kolegyni z lékařské fakulty Evu Kvasničkovou a mne, a stali jsme se zakladateli katedry biochemie na Farmaceutické fakultě v Hradci Králové na začátku 70.
Ale naším úkolem bylo samozřejmě začít farmaceutický výzkum, ale také připravit biochemické disciplíny pro farmaceutické studium. Myslím si, že se nám to podařilo a byla tady potom i zmínka. Potom jsme s kolegyní Kvasničkovou 20 let sami přednášeli, protože profesor Hajs z politických důvodů nesměl vůbec přijít jaksi do styku se studenty, takže od začátku 70. let až do roku 89 a potom samozřejmě ještě dále jsme vlastně přednášeli na farmaceutické fakultě biochemické disciplíny. Ale co na tom bylo zásadní, tvořili jsme spolu s profesorem Hajsem takové malé jádro, bych řekl intelektuální, které v tom období normalizace pro nás tvořilo takovou bezpečnou základnu, kde jsme si mohli cokoliv spolu říci, objasnit i z hlediska politického, i z hlediska odborného. Velmi na to vzpomínám. Při této příležitosti si dovolí použít výborný vtip Vladimíra Renčina, který se před několika lety objevil v časopise Vesmír. Tam starý brouk sedí na stéble trávy nahoře a káže mladým broučkům a říká: vzpomínám na dobu DDT, bylo to strašné, ale byl jsem mladý. Bohužel nikdo z těchto osobností, které se jmenoval, už není mezi námi. Profesor Hess byl po generaci starší než já a zemřel před více než 25 lety. Poměrně nečekaně, protože, jak jsem říkal, jeho život vypadal velmi zdravě, sportoval, zabýval se mnoha věcmi. Docela nás to zastačilo. No a profesorka Kvasničková a profesor Květina nás opustili zhruba před 2 lety, takže poměrně nedávno. To je asi tak k této historii a na závěr, ale nikoliv, jak se říká, last but not least, musím vyzvednout svou manželku a poděkovat jí, protože mě 55 roků a několik dní již neustále podporovala nejenom v odborných aktivitách, ale také v těch, které tady byly zmíněny, jako třeba chození, nikoliv lezení, ale chození po vysokých horách, nebo poměrně exotické solo jízdy na kole po světě. K tomu dodám tolik, že když jsem loni na elektrokole, pozor na elektrokole, už jsem přidal motorek, tomu traktoru, tak když jsem dojel do Terstu a poté do Rijeky, abych tam pozdravil svou kolegyni profesorku biochemie na lékařské fakultě v Rijece, tak mě uvítala slovy: no ty teda musíš mít hornou manželku, že ti dovoluje takovýhle eskapády. Takže asi tomu tak bylo. Já vám děkuji a teď se pokusím nějak dostat všechny ty věci, které mi patří. Dámy a pánové, držitel ceny doktora Františka Ulricha, profesor Jaroslav Dršata.